Vítejte u podcastu Dva Ondřejové, což je pokec, u kterého chcete být, ale nejste a proto nás posloucháte. Je tady se mnou druhý Ondra. Zdravím naše posluchače a zdravím tebe, Ondřej, a zdravím našeho hosta. A naším hostem je Adam Dolejš, je to vyjednavač, pracuje pro Fascinating Academy, jestli to říkám správně, a pozvali jsme si ho proto, že vyjednávání je dost často, řekněme, mechanismus, který ovlivňuje úplně všechno, na čem se věci staví, na čem věci selhávají, a my bychom chtěli zjistit víc, jakým způsobem vyjednávání vstupuje do světa průmyslu, energetiky a takových těch témat, kterými my se zabýváme, a vlastně jak to ovlivňuje svět. Takže vítejte, Adame. Děkuji moc krát, Ondrové, za pozvání. Já bych začal na úvod takovou jednoduchou otázkou. Už jste dneska něco vyjednal? Dneska jsem zrovna vyjednával s mojí partnerkou o tom, jakým způsobem budeme trávit vlastně příští víkend, takže už jsem dneska vyjednával, nevím, jestli to bylo úplně úspěšné. Pro koho? Já bych řekl, že vlastně pokud jste ve vztahu, tak tam vlastně není pro koho, ale vlastně, že by to bylo pro ní nebo pro mě, ale vždycky to je pro nás. Jasný. A kromě toho, jako pracovně nebo? Pracovně, to bych musel... Měl jsem tam vlastně, dneska jsem měl vlastně jednání ohledně jedné cenotvorby, takže tam jsme vyjednávali o tom vlastně, jak velkou pozitivní slevu klient dostane. Ale asi to nebylo úplně na jedno sezení, jestli správně chápu. No ona pozitivní sleva znamená to, že vlastně my to umíme kdykoliv zdražit, o kolik procent chcete, s tím jako nemáme žádný problém, takže on každý by chtěl tu normální slevu, my umíme rozdávat pozitivní slevy. Jo, takže pozitivní sleva chápu správně, jako, že teď je to dobrý, ale pak se to dá i hned zdražit a stále se z toho obchodu nevystupuje. Dá se, vlastně primárně jde o to, jakým způsobem ty lidi se chtějí vzdělávat a vlastně si s náma chtějí spolupracovat. Jasný. Možná asi by bylo fér, protože si nejsem si jistý, jestli každý posluchač bude hnedka na první dobrou chápat správně, co to vyjednávání je. Dalo by se to nějak jako charakterizovat jednoduše? Vyjednávání je vlastně situace, kdy společně máme nějaký konflikt. To znamená, že jak vy, tak já máme rozdílný pohled na to, jak bychom měli postupovat dál v nějaké věci. Máme jiný pohled na to, jak bychom měli uchopit tu situaci, a v ten moment to potřebujeme vyřešit, protože tohle to nám brání v tom, aby jsme postupovali dál. Jenom si takhle, možná pro upřesnění pojmu uchopit. Já už jsem to slyšel spoustykrát ve spoustě různých situací a říkám si, co to vlastně znamená to slovo, jako jak to mám chápat. Vlastně můžeme si to představit tak, že vy přijdete například do autosalonu a teďka vy si chcete koupit auto. A na to auto máte nějaký rozpočet, třeba 500 000. A teďka přijdete a je tam nádherný auto, přesně tak, jak byste si představovali, akorát, že stojí 570 000. No a v ten moment tam máte okamžitě nějaký konflikt. Vlastně ty, kteří to prodávají, mají nějaký pohled na tu cenotvorbu a samozřejmě vy máte nějaký omezený rozpočet. No a v ten moment my si musíme říct vlastně, jestli to dává smysl, abychom se chtěli dohodnout, abychom to nějakým způsobem uchopili, tu situaci. No a nebo vlastně, jestli ty lidi řeknou, hele, jako my na to potřebujeme taky udělat nějakou marži, a v ten moment, pokud na to máte jenom 500 000, tak se dívejte na jiný auta. A já jsem nad tím takhle přemýšlel, já jsem doufal, že něco takového řeknete. Protože to je situace, která se jako nestane úplně každý den, ale pak jsou takové ty situace, které se každý den stanou, a to je třeba, řekněme, nákup v obchodě, nebo že si zajdu na pivo do hospody, nebo že půjdu, s někým se pohádám na ulici z nějakého důvodu, protože každý budeme mít jinou představu o tom, kdo je v právu. A třeba kdybyste šel do hospody, vyjednával byste o ceně, jenom prostě jako čistě z hecu. Já si nemyslím, jako, že asi to máte zapotřebí, ale kdybyste si řekl OK, tak já si tady v lokálu snížím cenu piva na polovinu. Šlo by to, nebo je to no-go?
Já si myslím, že asi není... Ono se říká, bez peněz do hospody nelez. Jasný, no. A myslím si, že zrovna jsou určitý věci, o kterých se úplně nevyjednává. Asi si neumím představit, že bych přišel do restaurace a začal tam vyjednávat o tom, že tam mají třeba moc drahý pivo. Si úplně neumím představit. Jo, já jsem to myslel spíš jako modelově, jestli jako by bylo vůbec možné, a nechci se bavit o tom, jestli to je hloupé nebo ne, já si myslím, že to hloupé je, ale jestli by bylo vůbec možné přesvědčit toho prodavače, aby mi nějakou slevu dal. A tak umím si představit, že když bych řekl, hele, mám tady 50 lidí a chceme se domluvit na tom, že tady vezmeme, já nevím, 5 beček piv, takže si umím představit, že bychom o tom začali vyjednávat. Ale asi kdybych šel s partnerkou jako na večeři... Jo, tak to by bylo asi hloupé. Tak si úplně nemůžu představit, že bych tam začal vyjednávat, jestli ten řízek bude za 150 nebo 200 korun. Jo, určitě. No, mě právě zajímalo, jestli je rozdíl mezi Adamem Dolejšem, vyjednavačem, a Adamem Dolejšem, který nevyjednává, jestli když už se tím zabýváte nějakou delší dobu, tak jestli jste už profesně poznamenaný tím, že už jako nad tím ani nepřemýšlíte a jako jedete si za tím svým cílem, nebo jestli to umíte prostě vypnout a být normální člověk, který třeba jako ví, že by mohl, ale nedělá to, protože prostě chce zachovat vztahy, chce nevířit vody. Ondro, vy jste vlastně řekl hrozně důležitou věc. Chce zachovat vztahy. A vlastně vyjednávání je primárně o zachovávání a budování hlavně těch vztahů. A vlastně my každý den vyjednáváme a vlastně, co mně přijde ohromná škoda, je to, že my spotřebováváme takové energie, abychom byli v práci na ty lidi milí, na klienty milí, abychom vlastně s nima neustále, tam jsme vlastně v pozoru, protože za to nám ty lidi platí. A samozřejmě potom ohrožena naše existence, protože když by nás vyhodili, tak že kdo dneska nemá jako hypotéku, tak jako kdyby nebyl skoro, tak každý z nás nese nějaký břímě a samozřejmě ten obrovský strach zatím, že bychom si pokazili vztahy s dodavatelem, s nějakým klientem nebo s naším šéfem, samozřejmě mají potom přímý dopad na to, jak by se nám žilo. A tam spotřebováváme spoustu ty energie. A potom nám už zbývá strašně málo energie k tomu, abychom ji investovali do našich přátel, do naší rodiny, do našich dětí, do našich partnerů, partnerek. A přitom tam je za mě ten nejkřehčí vztah, protože my totiž spolíháme na to, že když nás má někdo rád a my na něj budeme hnusný, tak že on nám to odpustí, protože nás má rád. Protože tam si to můžeme dovolit. A přitom právě tam my bychom měli být co nejvíc empatický, co nejvíc respektující, velmi taky naslouchat. A já neříkám, že já jsem nejlepší syn, neříkám, že jsem nejlepší bratr, neříkám, že jsem nejlepší partner, ani asi nejlepší kamarád. Každopádně používám vyjednávání každý den, ať se jedná o vlastně pracovní sféru, tak i u toho osobní. A snažím se to dodržovat hlavně i v té osobní stránce právě proto, že na těch lidech mi záleží a pokud jsou nějaký lidi na tomhletom světě, se kterými vlastně já chci budovat ten vztah, tak je to ten nejbližší okruh lidí, kde jsou kamarádi, partnerka a moje rodina. Do toho vyjednávání vstupuje každý na nějaký svojí úrovni. A pokud to není vztah partnerka, kde je samozřejmě důležitý udržovat ten vztah na co nejlepší úrovni a chovat se tak, aby obě strany byly spokojen, tak existují i další případy, kdy se ty vztahy můžou porušovat a můžou se porušovat i záměrně. Může to být třeba i nějaká součást vyjednávací strategie? Tohle není úplně, nebo nenazval bych tohle součást vyjednávací strategie. Pokud někdo záměrně poruší vztah tím, že si
na sílu prosazuje něco, co on sám chce, tak vlastně se nezajímá tolik o ten váš vztah a vy jste mu primárně jedno. A potom samozřejmě dochází k tomu, že vy už s ním potom nebudete chtít obchodovat. Samozřejmě tady potom přichází ta otázka, stojí tomu člověku za to, že už s váma nebude obchodovat nebo ne? Jak moc důležitý pro něj jste? Co všechno vlastně vy pro něj můžete udělat v rámci vaší spolupráce? Když odejdete, co to pro něj znamená? A my si třeba ve vyjednávání, když se připravujeme na samotné vyjednávání s klientama, tak my máme jednu sekci otázek, my se ptáme na spoustu otázek a jedna z těch sekcí je, co budeme dělat, když. A vlastně těch otázek je třeba 30, 50 a ptáme se vlastně, co se stane, když, nebo co budeme dělat, když nám protistrana odejde od stolu. Co to pro nás znamená? Jak moc postradatelný pro ně jsme? A vlastně potom je jenom otázka, jestli takových ondrů, jako jste vy, mu tam před dveřma stojí dalších 15 a on vás může velmi jednoduše vyměnit, no a nebo jestli tam nikdo není a bude s vámi muset začít nějakým způsobem vyjednávat a vlastně řešit i to, jakým způsobem vy se u toho cítíte. To je možná i odpověď na to, jestli když přijdeme do hospody, tak jestli můžeme smlouvat o ceně piva, protože ten barman tak určitě bude mít před dveřma velkou spoustu lidí, kteří si to pivo rádi objednají za tu samou cenu. Ale... A ještě rádi dají dýško a já budu ten trapný, co bude vyjednávat o záporném dýšku. Že? Ale samozřejmě je to bar nebo restaurace, která je kamenná, ale kdybychom se přesunuli zase někam na jiné místo, například někam na tržnici nebo dejme tomu třeba nějaký festival nebo jako nějaký kampusový festival, tak tam už by se třeba o ceně vyjednávat dalo. Kampusový festival? No třeba v Dejvicích máme Lesa Maj a máme tam školní pivovar a přestože asi je to taky založen vlastně na těch vztazích, protože ty lidi se mezi sebou znají a dá se tam smlouvat o ceně, že jo, když chtějí za pivo 50 korun, ale známe se, tak možná, že i tady v tom případě je ten vztah velice důležitý, jestli se s tím člověkem neznám tak dobře, že by byl ochotný mi dát třeba nějakou malou slevu. No. Nevím, každopádně spíš bych to možná vzal z opačné strany, třeba z historie. Asi každý víme, jak dopadla první světová válka a víme, kde se podepisovaly dohody. A teď jsem vzpomněl, jak se přesně jmenovaly, ale bylo to ve vlaku a šlo o to, že Francie z Británii neuvěřitelně ponížili Němce. A jak to za 20 let dopadlo? Nebo ani ne za 20 let. Kdy nastoupil Hitler, vypukla druhá světová válka a problém se opakoval znova. Takže i tam takhle může dopadnout, když jedna z těch stran víceméně zneužije tu pozici síly vůči té druhé straně a může to vést k velkému problému. No, a když to posuneme dál, dokážete poznat, když třeba vyjednáváte, nebo prostě řešíte nějakou situaci, teďka uběhne třeba 10 minut potom, co je dohoda hotová, den, týden, a vy si řeknete, tak ti si nás povozili, stává se vám to někdy, nebo spíš ne? Asi už se mi hodně dlouho nestalo, že bych si řekl, ty se po nás povozili. To se mi naopak stává velmi často, že si říkám, co jsem tam všechno udělal špatně a co bych si příště měl určitě zapsat a na co bych si měl příště dávat větší pozor. To se mi stává určitě často. A je to něco, co vlastně my děláme pravidelně po každém vyjednávání. Takže se to nestává den, týden, ale přímo po tom vyjednávání, když odcházíme, tak si dáváme něco, čemu se říká debrief ve vyjednávání. Dáváme si zpětnou vazbu a odpovídáme si vlastně na sadu otázek. Jako s týmem. Přesně tak, s naším týmem. Říkáme si vlastně, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo, co příště musíme udělat, aby jsme toho víc vyjednali nebo abychom vyjednávali lépe. Takže tady na to si odpovídáme okamžitě a potom pracujeme s tou zpětnou vazbou
a nacházíme další vlastně cesty, jakým způsobem příště líp vyjednávat, protože nikdy nevyjednáváte skvěle. No jasný, no. Já proč se na to ptám, že dost často se mi stává od dětství, že se s někým o něčem bavím, téma, trošku se to eskaluje, protože do toho jdou ty emoce a teprve pak za 2 hodiny mě začnou napadat ty správné věci, co jsem měl říkat, ale není to jako v tom momentě, že jo? Takže předpokládám, že se to, nebo shodl jsem se s mnoha lidmi, že to mají úplně stejně, že je to vždycky ty dobré argumenty nebo dobré poznámky napadají, až když už je dávno po problému, kdy už je to vyřešené, kdy už to nikoho nezajímá. Tak jestli tohle to taky máte u vyjednávání. Určitě se nám to stává, že vlastně potom si říkám, že jsme mohli využít nějaký jiný příležitosti k tomu, abychom uzavřeli lepší dohodu, nebo že jsme nevyužili nějaký konkrétní potenciál, který se tam skrýval. Takže tohle všechno se určitě děje a řekl bych, že vlastně nikdo na světě neumí zareagovat dokonale v daný moment, bez toho, aniž by dělal nějaké chyby. Myslíte si, že třeba když docela jako v České republice mezi lidmi frčí téma politiky, myslíte si, že třeba naši politici umí dobře reagovat, nebo? Tak obecně politici jsou trénovaní k tomu, aby uměli odpovídat na otázky tak, aby vlastně neodpověděli. A to si můžeme vlastně skoro z jakýhokoliv rozhovoru vzít. Protože oni vlastně ani nemůžou kolikrát odpovědět. A pokud by odpověděli tak, jak ty současné věci jsou, tak by mohlo dojít k nějaké narušení buď současné koalice, nebo by to média propírali a oni jsou velmi dobře trénovaní na to, aby odvedli velmi dobrou práci v rámci odpovídání na takovéhle otázky. Teď mě napadá, jako, nevím, jestli je znáte, ale jsou vyloženě společnosti, které se na tohleto jako zaměřují, které dělají tady ty tréninky, nebo? A upřímně žádný takový nevím. Jo. Mně to vždycky přijde taková jako záhada, kde vlastně jako k tomu chodí, kdo je trénuje. Tak jsem si říkal, jestli to třeba jako jsou i vyjednávací firmy. No, a abychom to posunuli zase kousek dál, asi by bylo fajn zeptat se na vás, jak vy jste se k tomu vlastně vůbec dostal, jak jste začínal, jaká byla nějaká vaše jednoduchá historie. No, moje historie začala v Praze, vlastně na předměstí Prahy v Kunraticích, kde jsem se narodil a tam jsem vlastně chodil do školy, do školky, ne v tomhle pořadí teda. A tam jsem potom šel na gymnázium na Vyšehradě a tam jsem se tak nějak jako začal koketovat s tím, že bych si založil nějakou svoji jako firmu nebo začal podnikat. Tím, že jsem vlastně od 13 let učil lidi anglicky, takže jsem měl tu možnost se s těma lidma neustále bavit, vyjednávat vlastně o ceně svých hodin a kde se potkáme. A potom jsem přišel na vysokou školu ekonomickou a tam jsem vlastně vstoupil do vlastně studentského spolku, kde jsem se brzo stal předsedou. No a tam jsem vlastně zažil svoje první velké vyjednávání, to bylo s děkanem, ať to bylo s různýma našima sponzorama, ať to bylo samozřejmě se všema lidma, kteří vedli všechny ty konkrétní oblasti, ať to byly vzdělávací akce, nevzdělávací akce, ať to byly kruhy, ať to bylo HR, tak nakonec vlastně, když jsem odcházel, tak tam bylo 50 lidí. A tam jsem se poprvé seznámil s vyjednáváním jako takovým. No a mezi tím jsem pracoval vlastně v korporátu, kde tam jsem dostal za úkol vyjednat jednu velmi jednoduchou smlouvu. A samozřejmě, když je vám 21, 22, tak vaše ego jako prostřelí ten strop. A takže já jsem si samozřejmě myslel, že kdo jiný než já by to měl samozřejmě dělat. No a dopadlo to tak, že jsem dostal strašně na prdel a skončilo to vlastně mým vyhazovem, kde jsem
kdy moje obrovský ego utrpělo obrovskou porážku. No a já jsem si říkal, že tohle už vlastně nikdy nechci zažít. No a začal jsem se tomu věnovat a šel jsem vlastně za Radimem Paříkem, řekl bych za nejenom nejlepším vyjednavačem tady v České republice, a řekl bych jedním z nejlepších v celé Evropě, ne na světě. A o toho jsem vlastně se učil a přes 2 roky vlastně jsem s ním chodil všude možně, abych se tohleto řemeslo vyjednávání učil a odkoukal a pochopil vůbec, jak věci fungují. A vadilo by vám, kdybyste byl konkrétní, jak to probíhalo třeba to první vyjednávání, kde vás jako takhle zařízli a následoval vyhazov, protože já si myslím, jako, že ty emoce jsou docela důležité, co se vám třeba pak ať už u toho stolu, tak potom, když se dostal vyhazov, pro 21letého kluka si myslím, že to může být hodně tvrdá rána, po který buď na to zanevře, anebo se naopak jako vzchopí a řekne si tak ne a jako chápu, že tady chyba byla hlavně ve mně a jdu dál. A tak já když jsem vlastně vyjednával, tak já jsem si myslel, že jsem to vyjednal skvěle, protože já jsem si odnes všechny požadavky, které jsem měl, byly jenom 2, takže to moc velký vyjednávání z mé strany nebylo. No a dělal jsem vlastně úplně všechno, co se dělat nemá. Ať je to o odpouštění velmi citlivých informací, ať je to vlastně, že jsem se vůbec nezajímal o toho člověka, že jsem vlastně okamžitě řekl, co chci, a když on mi to dal, tak já jsem byl absolutně nadšenej a potom jsem si myslel, že všechno to, co on po mně chce, tak je v rámci naší spolupráce velká výhoda i pro nás, takže když jsem tam seděl, tak to pro mě bylo skvělý, jsem si říkal, že jsem odvedl super práci. No a potom, když mě vyhodili, tak já jsem si tou dobou zrovna kupoval auto a vlastně jsem uvažoval nad tím, jak ho budu platit, protože měl jsem nějaký jistý příjem a říkal jsem si, no teď, jak to vlastně celý udělám. Takže byla to rána nejenom v rámci EGA, ale samozřejmě i v rámci nějakých dalších finančních záležitostí. Mně přijde, jako, že když je člověk od 20 do, teď je 28, že jo, ale třeba od 20 do 25, tak ten pohled, jak se dívá na svět, je neuvěřitelně dynamický. Že jsem takový velký fanoušek Milana Kundery a měl jsem to štěstí, že se mi ty jeho knížky dostaly zavčasu do ruky, protože on tam tady tohleto přesně popisuje. Takže jsem měl možnost si jako říct, že aha, ten chlap má asi pravdu, byť mi bylo 22, abych pochopil sám sebe, že vlastně to moje ego je naprosto příšerné. Že se urážím nad nesmysly, že se mě dotýkají věci, které by se mě vůbec dotýkat neměly, že naopak jsem hluchý vůči svému okolí. A to je vlastně věc, kterou než nám zhaslo, tak jsem chtěl říct, že když jsem se pak postupně začal zajímat o vyjednávání, aspoň z pozice jako čtení literatury, poslouchání podcastu s panem Paříkem a tak dále, tak když jsem potom jemně začal aplikovat tyto metody do svého života, tak mi přijde, že se mi ten život neuvěřitelně zlepšil a že se mi hlavně zlepšily vztahy mezi mnou a mými blízkými, tak jak jste říkal, protože vlastně aspoň za mě to jsou ty nejcennější vztahy, protože ty vás pak můžou podržet, když je nejhůř. To já bych asi jenom podepsal, obecně vyjednávání vám zlepší život a je úplně jedno, co děláte. Je úplně jedno, jestli jste v call centru, jestli jste prodavačka za kasou, jedno, jestli jste obchodník, jestli jste manažer, který vede lidi, jestli jste majitel firmy. A vlastně každý den my neustále vyjednáváme a ten posun je obrovský. A všechny ty principy, které ve vyjednávání máme, tak jsou za mě vlastně neskutečně praktický. A z mě neznámého důvodu furt tady v České republice neexistuje žádný obor, kde bychom se mohli vzdělávat v rámci toho vyjednávání na vysokých školách. A přitom, když se podíváme za hranice do Německa, do Švýcarska, do USA, do Francie nebo do Velké Británie, tak tam všude máte možnost vystudovat
magistra z toho vyjednávání, protože spousta lidí si neuvědomuje, že vyjednávání je vědní obor. Myslíte si, že díky tomu, že právě v těchto zemích existují tyto obory na vysokých školách a že tyto země produkují absolventy těchto oborů, prostě profesionální vyjednavače, tak pak to nemusí být nutně náhoda, že tyto země mají vůči Česku a východu jako mnohem větší náskok? Já bych obecně řekl, že co v České republice chybí, je obrovský tah na bránu a zvědomění si, jak moc je vzdělání důležitý. A já nebudu tady vůbec lhát. Já když si vzpomenu, co já jsem byl za studenta, tak jsem si to taky vlastně bral všechno na lehkou váhu. Já jsem vlastně prošel celý svoje studium vlastně až do konce Gimplu s vyznamenáním a vůbec to nebylo o tom, že bych něčemu vlastně reálně rozuměl, jenom to, co mě bavilo, což byly jazyky a biologie. Ale vlastně zbytek jsem se jenom nabiflil, abych to uměl, abych udělal zkoušku a to mi přijde jako hrozná škoda. A to samý samozřejmě jsem si potom vzal i na vysokou školu. Já byl jako úplně tragický. Jakože tam po vás chtěli, abyste něco chápal a já jsem byl naučený ze školy, že se stačí prostě připravit na test, nabiflovat se, kdy byla bitva u Bílé hory, kdy se postavil Karlův most, kdy byla Zlatá Bolesticelská, tak tyhle ty všechny věci a vlastně vůbec jsem to jako zatím nevyužil v životě. A je docela škoda, že právě v dějepise tam je docela příležitost učit o vyjednávání, protože všechny tady tyhle ty události, pokud to tady není výsledek nějaké bitvy, tak to jsou politické události. A je to Zlatá bula sicilská je smlouva. Ale jako vím, že byla 1212, jestli to říkám správně, ale vůbec nevím, o čem byla. Myslím si, že to bylo něco jako, že to zajišťovalo království Čechům, nebo dejme tomu. Ale to, jak se k tomu došlo, co to znamenalo dalekosáhle, jestli se ta smlouva dodržovala, vůbec nevím. A přitom jako to by byly úplně luxusní témata do školy. Nebo aspoň pro mě, no, jakože neznám současné školáky. A já si osobně myslím, že ten největší problém, který my máme, a myslím si, že to je nejenom na straně těch studentů, na straně rodičů, a zároveň na straně těch vyučujících, je vlastně, že my si spoustu věcí neuvědomujeme, k čemu nám to reálně bude. Já si třeba pamatuju, že já jsem vystudoval CEMS, což je Financial Times nějaká jako sedmý nejlepší obor na světě v rámci managementu a finančnictví. Já jsem měl za celou dobu mý vysokoškolské kariéry studenta jsem měl 3krát korporátní finance. Jednou tady v Čechách, potom jednou v zahraničí a potom po druhé v zahraničí. A vlastně nikdy jsem si neřekl, jo, hele, to mi jednou k něčemu bude. A vlastně učil jsem se to jenom tak, že jsem se to celý nabifloval, abych samozřejmě zase udělal jako zkoušku, alespoň na Cčko, abych prolez dál, ale vlastně mě to vůbec nezajímalo. A teďka toho zpětně strašně lituju, protože třeba díky tomu já teďka musím to dohánět a teďka potřebuji daleko víc pracovat, než dohánět vlastně nějaké vzdělání, který jsem si vlastně zadarmo mohl obstarat už v té škole. A říkám si, že vlastně býval jsem měl dávat pozor. A blbý je, že vlastně v té škole vám to neřeknou. Jo? Pokud budete vést lidi, pokud budete řídit firmy, pokud budete řešit akvizice, dneska se tomu moderně říká, že jo, M&A, tak všechny ty věci, co je EBITDA, co je tržba, co je obrat, jak se ty věci počítají, co je to WACC a tak dále, tak to jsou všechno věci, které vy vlastně využíváte v rámci, nebo já teďka využívám v rámci práce. A dřív by mě v životě nenapadlo, že bych tohle nikdy v životě potřeboval.
Ale takhle to jako já můžu říct asi na všechny. Já jsem vždycky na Gimplu třeba nesnášel ZSV, základy společenských věd. A pane bože, to se tak strašně hodí, úplně ve všem. Akorát prostě jsem si nějak nesedl s těma učitelkama, myslím si, že to bylo vzájemné. A to vedlo k tomu, že jsem jako dělal všechno pro to, abych s tím strávil co nejméně času a abych to co nejvíc narušil tu hodinu, což je škoda. No. Ale pak si jako zpětně pamatuju, kdy všichni jako v matice. A paní učitelko, k čemu to jako bude? K čemu mi bude diskriminant? K čemu mi bude, já nevím, kvadratická rovnice? Jako plně asi to nepočítám dennodenně. Ale čas od času prostě mi ty matematické souvislosti docvakávají úplně v jiných věcech a říkám si, jo, ještě, že třeba to vím, ještě, že to znám a nejde se mnou třeba jako úplně, nebo já nevím, možná, jo, ale nevycházím z některých situací úplně jako špatně. Já třeba si, když jsme u té matiky, tak já jsem v tomhletom hrozně pragmatický, že pokud nejste zrovna nějaký inženýr, kde je potřeba, aby jste neustále počítali, tak za mě v ten moment vám z matiky vlastně bohatě stačí trojčlenka, procenta. Ta kvadratická rovnice se i celkem jako rozhodí, třeba když něco stavíte, protože každý jednou v životě něco bude stavět. Takže to mi jako přijde fajn. Zatím jsem tady ještě nikdy diskriminanty, matice a další věci jako nevyužil. A tak třeba mě to ještě v životě potká. Jo, tak my jsme totiž oba inženýři, takže ty technické věci se nám jako docela hodí, ale dost často někdo říká nějaké čísla, které jsou nesmysly. Ať už to jsou politici, obchodníci, nebo někdo, kdo má nějaký zájem na něčem. A pak to člověku rychle docvakává. Nevěřil jsem tomu, ale jako i v tom inženýrském světě si lidi hodně věší bulíky na nos. Až to jako bolí občas. A pak to k tomu vede. No. Já bych to posunul dál. Ještě protože jsme se trošičku vzdálili od vás. Což nevím, jestli je technika vyjednávací, nebo... Já bych řekl, že to byl nějaký přirozený vývoj té konverzace. Každopádně, co vás na této práci nejvíc baví? No, mě třeba baví to, že každý den já poznám nový lidi, že se od nich můžu učit, že každý den dělám chyby. Dělám spoustu chyb, až některý z toho šedivěj. A včetně mě teda. A vlastně je to super v tom, že furt se učíte, že mám tu možnost se rovnou aplikovat to, co jsem někde navnímal, to, co jsem se někde naučil a prostě příště tu chybu už neudělat. Aspoň se o to snažit. Takže to mě extrémně baví. Baví mě to, že mám možnost chodit do takových skvělých podcastů, jo, kde mi ještě nalijou skvělý pivo. Teďka pijeme co konkrétně? To je od Chrousta Hoptopia. Hoptopia. Hoptopia, jako hop je chmel. Hoptopia. No. Okay. To je moc dobrý, musím říct. Takže to mě baví mě vlastně vzdělávat ty lidi, pomáhat jim, protože tady vidíte rovnou ten dopad, tu změnu toho myšlení. A to je to, co mě jako extrémně na tom baví. A říkáte, že děláte chyby každý den, což asi tomu se nedá vyhnout téměř do smrti, že jo? Ale co byste tak jako vypíchl jako takové ty nejčastější chyby při vyjednávání, co lidé dělají? Protože předtím jste říkal mladý, takže jste řekl až moc interní informace, protože to jako dovedu pochopit, člověk se chce pochlubit, kdo ho vyslal, kdo za ním stojí. Potom jste říkal, že jste okamžitě vyhrkl, co chcete, dostal jste to a pak jste nabídl jako vlastně služby vlastní za úplně příšerných podmínek. Tak jestli ještě mimo tady toto existují nějaké další chyby, co lidé běžně dělají? Jak kdybych to asi shrnul, tak vlastně ty nejčastější chyby, co lidi dělají, že pouštějí spoustu informací. Aniž by si toho vlastně vůbec byli vědomí.
velmi rychle přistupují na nějakou dohodu, protože se na ní nechtějí nadřít. Vlastně bojí se toho, že vlastně poruší ten vztah, že by byli moc drzí, že by se dovolili moc, že by toho moc chtěli. Další chyba, kterou často lidi dělají, je, že vlastně někdo vyhodí kotvu, což je vlastně přemrštěný požadavek, a tím my se kotvíme tím směrem, což může být například to, hele, potřebujeme se dohodnout do konce tohoto týdne a je čtvrtek. Takže to je něco, co potom ty lidi velmi, velmi složitě zvládají, co taky lidi vůbec nedělají. A za mě je to obrovský problém valné většiny lidí, že se vůbec nepřipravujeme na ty vyjednávání. Vůbec nepřemýšlíme nad tím, co se stane, a vůbec neřešíme nějaký rizika, vůbec neřešíme vlastně, jaký má být cíl. Všichni tam hlavně přijdou jako se skvělým PowerPointem, že ty nezachrání, že jo? To jsou všechny informace. To jsme dostali, takže já jsem tam jenom o to, abych prezentoval. Nakonec je to potom takový jako asistovaný čtení spíš. Takže tohle to jsou věci, které se vlastně dějou dnes a denně. A je to pro mě obrovská motivace vlastně těm lidem ukázat, že se to dá dělat i líp a že se tady těm chybám můžeme vyhnout. Jinak, když říkáte, že člověk pouští informace, aniž by to věděl, dokážete dát nějaký příklad? Zkuste zítra přijít do práce, zeptat se na nějakou otázku, začít na lidi mlčet. A když oni přestanou mluvit, tak ještě vydržte mlčet minimálně 5 vteřin. Oni se ty lidi sami znova rozpovídají. A začnou vám znova pouštět nějaké informace. A funguje to jak absolutní kouzlo. Funguje ti to, Ondro? Ondra je spíš takový, se vždycky zamlčí, koukne a... Mně to funguje moc dobře a vlastně, jestli můžu hodit teď svůj point, tak jestli jsem vás dobře pochopil, tak vy jste ten člověk, který rád se něco naučí a okamžitě tu věc použije v praxi. A to je přesně to vyjednávání, protože, jak jste říkal, vyjednáváte neustále. Ve svém životě měl jste těch příležitostí spoustu a asi to je to, co vás na tom baví, ta aktuální odezva, nebo to, že je to vlastně váš život. No ale spíš jako jsem myslel tím mlčením, že vždycky dáš takhle otázku, pak nic neřekneš. Tak jestli ti funguje, že ti lidé na to reagují tím, že začnou okamžitě mluvit nebo prostě odejdou? No, víš co, hrozně záleží na tom, na co se ptáš, jak se na to zeptáš a občas se mi taky samozřejmě stane i to, že položím blbou otázku a ten člověk se okamžitě urazí a třeba půl roku se mnou nemluví. To jsou takový extrémy, to samozřejmě nemůžeme počítat, to je třeba 1% lidí. Ale jo, funguje to, mlčení je skvělá taktika a myslím si, že občas je i docela krutá. Mně se třeba osvědčilo ptát se na různé věci, ze kterých se pak dá snadno odvodit. Ta věc, která mě zajímá, na kterou jsem se vůbec nezeptal. Ať už prostě... Příklad nějaký, teďka asi nerozumím. Jsem se vás dneska zeptal, jak daleko máte od maturity. Protože mě prostě jenom zajímalo, kolik vám je. Je mi to jasný. Pochopitelně, že jo. Ale... A to je jako jednoduché, ale teď ze sebe jako nevyhrknu. A dost často jako se mi to stane, že potom si řeknu, aha, protože nevím, třeba bratranec mi říkal, že se z Prahy bude stěhovat ve chvíli, kdy jeho manželka otěhotní. A najednou říká, no já už bydlím v Ostravě. A já si říkám, to mi nevychází. Takže tvoje manželka je těhotná? Jo? Proč mi to neřekl? Jo, jako je to taková jako pitomá historka, ale dost často to prostě funguje. No. Já mám přes všechno vlastně ještě jednu celou zajímavou otázku. A v podcastu jsme zmínili, že vyjednávání je věc, která se dá naučit, ale otázkou je, jestli může být někdo talentovanější než ti jiní, kteří se tomu vyjednávání věnují v podstatě jako třeba někde ve škole. A jestli existuje někdo, kdo se tomu
přesto aniž by tomu věnoval spoustu času, dostane na vrchol vyjednávání. A jestli je to třeba i váš případ, nebo jak moc tvrdě jste na to musel dřít? Tak já bych určitě neřekl, že jsem na nějakém vrcholu, to v každém případě ne. A já úplně na talent jako nevěřím. Je úplně jedno, jak jste talentovaný. Myslím si, že ten koktejl, který musíte namíchat k tomu, abyste zažili nějaký úspěch, má jako spoustu složek a myslím si, že tvrdá práce je to tělo toho drinku, toho koktejlu. A já si osobně myslím, že v dnešní době, kdy se hrozně řeší jako work-life balance a hlavně jako, aby my jsme sami k sobě byli hodní a vlastně, aby jsme vlastně řešili to, abychom se měli fajn, tak já si vlastně jenom říkám, hele, to je super, a akorát, že pokud ti je fajn, prostě někde s lahváčem, jako na gauči, tak to je v pohodě. Jestli to děláš takhle každý den, tak to je taky v pohodě. Záleží potom, jaký zažíváš ten úspěch a co je pro tebe ten úspěch, protože někdo počítá úspěch na peníze, někdo počítá úspěch na kolik má firem, kolik má aut, někdo zase počítá úspěch za to, jak je skvělej táta a vlastně všechno je v pohodě. A vlastně já se jenom ptám na to, pokud chcete být nějak biznisově úspěšný, kde opravdu to měřítko je nějaký peněžní výtlak, tak tam si myslím, že to velmi úzce spolupracuje nebo souvisí s tím vyjednáváním a to prostě nejde očurat. Tam prostě buď tvrdě na tom pracujete a neustále děláte chyby a snažíte se z nich poučit, no a nebo je přehlížíte a jdete dál. Takže dobrýho vyjednavače vlastně určují jeho zkušenosti a praxe. Především to, jak dlouho strávil v vyjednávání různých záležitostí. Asi záleží taky, že jo, na tom, co vyjednával. A například, když řeknu, bude člověk, který vyjednává spolupráci firem, anebo člověk, který vyjednává v politice, to budou asi dvě odlišné věci, takže ti vyjednavači mají samozřejmě asi nějaké svoje zaměření. Jaké takové zaměření může být například? Kromě politického, korporátního, možná mě ještě napadne. No, to asi všechno. A tak vy jste si vlastně skvěle odpověděl na svoji otázku. Já bych asi neřešil nějaký velký rozdělení. Tím, že my vyjednáváme furt, tak ano, řešíme samozřejmě politické vyjednávání, řešíme potom vlastně to soukromé vyjednávání, kde se bavíme v těch firmách o tom, jak uzavřít nějakou dohodu. A samozřejmě potom se můžeme jako podívat i na to, jaký je domácí vyjednávání, jak vyjednávat jako doma, což bych našim posluchačům některé taktiky v rámci vyjednávání nedoporučoval, aby používali doma. Takže já obecně beru, já to řeknu asi úplně jinak. Každá konverzace, kterou máme, já vnímám jako vyjednávání. Protože ve vyjednávání vy musíte neustále naslouchat těm lidem, kontrolovat to, co se vlastně děje na té druhé straně. Jestli ty lidi jsou na druhé straně nervózní, jestli si často hrajou s rukama, jestli pročítají rychle všechny svoje body, protože někam spěchají. A tohle všechno jsou nějaké překážky k tomu, aby vy jste s těma lidma mohli pracovat. A pokud s nima chcete pracovat, tak jim musíte dávat 100% pozornost. A zeptat se jich na nějaké věci a oetiketovat je. A snažit se jim dát tu šanci, aby se s váma cítili bezpečí. Já to můžu jenom potvrdit. A možná bych navázal historkou, kdy, co já považuji tak za svůj jako největší vyjednávací úspěch. Ty jsi u toho byl. Bylo to na rozlučce se Svobodou. Měli jsme prostě pronajatou nějakou chatu, první den samozřejmě rozlučka se Svobodou, tak jak to asi dopadlo, já nevím,
ale vím, že jsem šel v 11 spát a vím, že jako kluci tam ještě jako pařili. 11, ale dopoledne, ne? Ne, večer, odpad jsem prostě, to byla taková jako smršť, ano. To bylo jako nekontrolované. A druhý den prostě proběhly nějaké věci, byli jsme na nějakém výletě a odpoledne jsme přišli, už jsme rozdělávali oheň na grill a tak dále. A paní sousedka vedle tam měla nějaké takové jako, jsem se vrátil a říkal, no, servala ta kráva odvedle a říkám, a co se stalo? No, měla nějaké poznámky, tak říkám, tyjo, zlá sousedka, že zavolá policii, to z toho může čovat průser, tak jsem tam za ní šel. Prostě jsem si říkal, ještě nejsem, teď jsem dobrý, teď to jako ještě půjde. A říkal jsem si, nechci průser, furt jsem takový jako člověk, který asi bych řekl, ne, že bych nebyl nekonfliktní, ale spíš mi jde o to, aby po mně nezůstávala spoušť a abych mohl do nějakého místa znova přijet a bylo to v pohodě. Tak jsem za ní šel, zjistil jsem, že prostě jsme byli hluční, že tam byly blbé keci, hudba na hlas a tak dále. Tak jsem se jí omluvil jako opravdu, že mě to mrzí, že nechtěl jsem způsobit nějaké potíže a nebylo to vůbec jako, že bych chtěl si na něco hrát, prostě mě to fakt jako mrzelo. A tak jsem tak s ní chvilku mluvil, naslouchal, ona se jako vyšlo najevo, že to byla trošku hysterka. Ale jako měla k tomu dobrý důvod, byla to nějaká zdravotní sestra, přepracovaná a tak dále. No a byl toho ještě i manžel, tak jsme se dohodli, jako v kolik to tam utneme, půjdeme dovnitř do chaty a už nebudeme rušit dál. A nakonec jako bonus pro mě bylo to, že ten manžel před ní tak řekl, a tak ho nechej, ať si zakalíš, jak on to ještě pozná v budoucnu, jak je to na prd. Před svojí manželkou, ta ho tam jako zebla pohledem. Takže já jsem měl vyhráno. Takže jsem se s nima domluvil, dodrželi jsme dohodu, protože to je asi jako taky docela důležitá věc na vyjednávání, že jedna věc je, co se dohodne, druhá věc je, jestli se to opravdu dodržuje a kontroluje se to. A možná tím bychom ještě mohli pokračovat jako na základě této historky. Že když prostě dohodnete nějakou dohodu, tak jak prostě ověřit, nebo jak zajistit ten mechanismus, aby to opravdu fungovalo. Že ono to je jako docela architektura vymyslet nějakou dohodu, že jo? Je to, jak když skládáte mozaiku a za mě je to extrémně složitý poskládat tu mozaiku tak, aby potom, když se díváte do té vitráže, že to jako všechno krásně hraje. A vlastně ten obraz, který vy jste tam chtěli namalovat vlastně skrze tu mozaiku, skrze ty malinkatý střípky těch barevných skel, tak, že to všechno vychází. A vlastně jak zajistit, aby ta dohoda fungovala, to vlastně nejde. Protože všichni si asi vzpomeneme na to, když jsme třeba rekonstruovali byt, vybavovali jsme byt, stavěli jsme barák. Tak vy jste se taky vždycky skvěle dohodl s tím prodejcem, který má dodat ty žaluzie, nebo s tím truhlářem, který vám řekne, hele, tady máte nákres, tady si můžete vybrat ty materiály, potom vám to dodáme, nainstalujeme všechno. A potom vlastně vy jste dohodnutý, že to má být všechno hotový do konce března. No a on je jako polovina května a on ještě ani nezačal pracovat. A akorát posloucháte jenom to, že má spoustu práce, nebo že není materiál, nebo že teďka na to nejsou třeba lidi. No a v ten moment samozřejmě se vám zpožďují třeba jiný práce a ten projekt potom má obrovský ztráty, jak finanční samozřejmě, tak i časový. Takže já si myslím, že můžete vždycky nastavit nějaký kontrolní mechanismus, který dokáže v nějakých záchytných bodech kontrolovat, jestli jdeme správnou cestou, což ovšem ale neznamená, že vždycky tou správnou cestou jdeme. A jak byste třeba, teď jste řekl konkrétní příklad, stane se mi, že budu rekonstruovat byt, budu mít domluveného truhláře, že mi půjde udělat obývákovou stěnu nebo něco takového. A přesně, měsíc potom, co to mělo být hotové, se ještě ani nezačalo pracovat. Co když bych vzal ten telefon, zavolal mu, měl říct, tak pane Nováku, tak už jste se udobřil, už to bude. A on mi řekl, no víte, já jsem zavalený práci, tak co bych měl jako mu říct, abych ho trošičku jako vnutil do toho, co já potřebuju. No, vždycky si musíme zhodnotit, jaký máme rizika. Protože v tenhle ten moment já ho můžu popíchnout tím, že mu řeknu, pane Nováku,
to je super, jsem rád, že té práce máte tolik. Nebojte, já vám s tím pomůžu. Ke mně už jezdit nemusíte. A v ten moment samozřejmě ten člověk, vy můžete být dalšího zakázka a teďka mu zrovna nějakou dodělává a potom už třeba po vás už nemá žádnou další, tak v ten moment by ho to určitě nakoplo k tomu, aby s váma dál jednal, aby co nejdřív dodělal tu současnou, abyste potom mohli třeba i vyjednat nějakou slevu. A potom ale my si musíme zhodnotit, co se stane, když on nám řekne, že je v pohodě, tak se najděte někoho jiného. Protože ono zcela upřímně sehnat truhláře, který vám všechno udělá, dá dohromady, všechno nakreslí a včas připraví, je aspoň z mé zkušenosti v dnešní době strašně těžký. A všichni to ví, protože všechny ty řemesla, jsou to topenáři, jsou to pokladače, jsou to zedníci, jsou to truhláři, jsou to další řemeslníci, tak to jsou prostě zlatý ruce a zcela upřímně ty lidi v tomhletom mají jako navrch. A potom si jenom musíte odpovědět, dobře, tak kolik času a peněz já strávím tím, že budu hledat někoho jiného a jestli teda mi nevychází levnějc ve výsledku, že budu s tímhletím truhlářem. No jasný. No já mám vlastně na tohle i svoji životní zkušenost, protože v rámci své diplomové práce tak jsme vyráběli zařízení, na kterém vlastně ten projekt závisel. To znamená, že časové zpoždění se odvíjelo od toho, kdy bude hotová tahle jednotka. No a člověk, se kterým jsme spolupracovali, tak jsme na sobě byli závislí. Prostě jsme ho potřebovali k tomu, aby tu věc dokončil a kdybychom to zadávali zase někde jinde, tak by se nám to protáhlo, takže bych neměl inženýra letos, ale rok předtím. Potom. Jo, prostě by se mi to o rok protáhlo, pardon. No a v takovémhle případě to samozřejmě byla taková ta situace, kdy to bylo lepší dotáhnout do konce i za těchto podmínek. No a třeba jako tady bych taky navázal jako zkušeností, kterou jsem měl teďka. Jezdil jsem hodně na realizaci jedné zakázky a jedná se o realizaci v chemickém průmyslu, takže prostě jako pro mě konkrétně docela šílená zakázka. A když je člověk na té stavbě, tak to je trošičku jako jiný svět. A je jedno, jestli to je stavba pro rodinný dům, obchodního domu, nebo když už je to teda jako v chemickém průmyslu. Myslím si, že jako čím je ten průmysl komplikovanější, tím je to větší divočina. A čím je to více na východ Evropy, tak tím ještě o to víc. A tím, že to bylo na Slovensku, tak asi by bylo nefér říct, že Slováci jsou takový nebo makoví, ale zrovna konkrétně v tomhletom projektu jsem měl tu šanci si říct, Ježíši Kriste, tak to snad není pravda. Celé se tam jako problém byl v tom, že jsme tam měli nějaké svářeče, kteří nebyli od nás, ale kteří byli z externí firmy a ti odmítali pracovat, protože třeba 2 měsíce, 3 měsíce nedostali zaplaceno, což je docela průser. Takže oni potom jakože stávkovali, to zpožďovalo nějaké termíny a zadavatel prostě to nerad viděl, že jo? A ten si na tom jako zgustne, že jo? Že když se dělou tomu dodavateli problémy, tak pro něho je to vlastně možná dobře, možná taky ne, ale dá se potom třeba vyjednat nějaká sleva nebo tak. A byl jsem svědkem, kdy tam přijel ředitel tady těch svářečů a takový jako hrozně milý, distingovaný pán, měl takový jako příjemný hlas, velmi jako, řekněme, jako měl takovou jako hoch etiketu, takovou jako, že byl opravdu naučený, jak se správně chovat. A ten tam házel jednu kotvu za druhou, naprosto, řekněme, transformoval realitu, jaká je, do takové, jakou on chtěl. A viděl jsem, že ti moji kolegové, kteří jsou prostě senzační inženýři, senzační technologové, senzační odborníci na tu danou tématiku nebo stavby vedoucí, na to nebyli vůbec schopni reagovat. A on si je tam prostě vodil
jak kačera na provázku. A prostě pro mě to byl zase další moment, kdy jsem si řekl, tak jako pozor. Sice bude vhodné se vzdělávat i jako v tom inženýrství, ale zároveň prostě si říkám, já nechci být v té pozici, že někdo mě si bude tahat a dělat si ze mě dobrý den, protože tam jako fakt jde o velké peníze a pak jako vidím i o tu životní energii těch lidí, že oni jsou zničení po práci, jdou a padnou do postele a takhle to je prostě 2 roky v kuse. Jasně. Takže jako to si myslím, že by jako i prospělo lidem, kteří prostě nejsou primárně vyjednavači, ale jsou jako v tady tomhletom běžně. Myslíte si, že byste byl schopen doporučit jako běžnému člověku, kde začít, jak se trošičku o tom něco zjistit, protože samozřejmě jsou situace, kdy už jako to nezvládne sám, ale jsou situace, kde by s malým přičiněním mohl dosahovat lepších výsledků. Pokud se kdokoliv chce vzdělávat v České nebo Slovenské republice v rámci vyjednávání, tak by určitě měl otevřít stránky Asociace vyjednavačů a vlastně začít se učit od nás. A pokud chce někdo zažít absolutní první třídu v rámci vyjednávání, tak doporučuji jít na Radima Paříka, protože to, co vlastně zažijete s ním na tom tréninku, tak to je něco, co je absolutní destilát toho, co vlastně Radim nazbíral za ty dlouhý léta, jak vlastně ve skupině, tak i na všech trénincích po celém světě u těch nejlepších lidí. Takže to si myslím, že je obrovský zážitek už jenom s tím, co všechno vy se můžete naučit. No a pokud byste vlastně nechtěli zvolit tuhletu cestu, tak určitě doporučuji knihu Umění vyjednat cokoliv. Určitě doporučuji si přečíst odbornou literaturu a potom se podívat vlastně, co všechno já v rámci vyjednávání chci dokázat a podívat se na to, které instituce mi tohleto umožní. Ať jsou to ty český, tak i ty zahraniční. A kdo všechno se vlastně věnuje tomu vyjednávání, protože na tom trhu se pohybují různí dodavatelé této služby a neúplně všem bych svěřil nějaké vyjednávání, který bych měl třeba v osobním životě. Ta knížka Umění vyjednat cokoliv, to je od pana Paříka, jestli se nepletu. Já jsem teďka v půlce a jako hrozně se mi to líbí, jak přímočaře je to tam vysvětlené. A vždycky jako je nějaký moment, kdy si řeknu takový ten aha moment, že jako mi okamžitě nabídne to řešení, ale já vím, že tohle to prostě nestačí. Že to je opravdu jako hodně po povrchu jako takový úvod, protože věřím tomu, že když člověk chce jít jako hlouběji, aby v tom byl fakt dobrý, tak knihu přečíst nestačí. Potom existuje kniha od Chrise Vosse, Nikdy nedělej kompromis. To byste doporučil, nebo je přežitá? Určitě přežitá není. Kniha Nikdy nedělej kompromis není o vyjednávání. Ona je o jedné taktice, který my říkáme aktivní naslouchání. Takže pokud se chcete naučit vlastně skvěle budovat vztah, tak vřele doporučuji si ji přečíst, protože to je skvělá knížka, kde vlastně odkryjete to tajemství, jak lidem naslouchat. No. A potom ještě je nějaká jako literatura, co byste dále doporučil, co by prostě člověk, kterého to zajímá, tak kromě Radima Paříka a Chrise Vosse existuje ještě něco jiného? Je celá řada jako skvělé literatury. Když mám vyjmenovat několik titulů, bohužel jsou teda většinou v angličtině, takže je to Getting Past No od Williama Uryho, je to How to Sweet Talk a Shark, je to Hostage at the Table od našeho mentora a obrovského a skvělého vyjednavače a kamaráda George Colreezera. Je to například, jsou to vlastně všechny knihy od Matthiase Schranera třeba, to je zase napsaný v němčině,
to jsou třeba drahé chyby. Takže to všechno, když si přečtete, tak za mě nasajete obrovské množství informací, z jakých všech různých pohledů vy můžete uchopit to vyjednávání. A potom si myslím, že máte jako skvělý arzenál všeho, co můžete vyjednat, co můžete použít za tím vyjednávacím stolem. A když se takhle jakoby nasaju všechno z těch knih, budu, řekněme, takový jako jemný začátečník, který má jako nepřeberné množství informací, ale ještě si je nikdy nevyzkoušel a pak půjdu k vám do akademie na kurz, tak bude to smysluplnější být postižen tady těma informacema z těch knih a jít do toho s tím, že už něco vím, anebo jít prostě nepolíbený rovnou k vám. Co si myslíte, že je lepší pro ten konečný výsledek? Já vlastně nevím, protože když vy si projdete naším 3denním tréninkem a potom začnete číst všechny ty knížky, tak vám začne docházet spousta souvislostí. A moje zkušenost je taková, že když já jsem si vlastně přečetl nějakou knížku před samotným vyjednáváním, teda před tréninkem, který jsem absolvoval u Radima Paříka, tak vlastně jsem tomu nerozuměl. A vlastně potom jsem to musel číst znova, aby mi došlo vlastně, co těmi mysleli. Takže já bych řekl vlastně, že nejlepší je být nepopsaný list a potom si udělat ten svůj obrázek, protože to, co učíme my, je model FBI, nebo vyjednávání podle americké FBI. A když potom půjdete třeba na Harvard, tak ten učí nějaký jiný styl vyjednávání. Když půjdete na univerzitu Yale, tak tam vás taky učí nějaký jiný vyjednávání, který je primárně matematický, kde vy vlastně neustále počítáte, jakou to pro vás má hodnotu. A ono kolikrát je hrozně těžký vypočítat tu samotnou hodnotu, protože máte vlastně jiným způsobem k tomu přistupujete a tím, že my jsme iracionální osobnosti, tak je hrozně občas těžký si to vlastně celý zracionalizovat a říct si, jakou hodnotu pro vás má třeba svoboda. Je to 1000 korun, 10 000, 100 000, milion, 10 milionů, kolik to vlastně je? Protože častokrát ani člověk neví, co ta svoboda pro něho prostě znamená. Jo, může to být vlastně to, že my ani neumíme dát tomu nějakou cenovku, nějakou hodnotu. A to si myslím, že je právě něco, co je pro nás občas velmi složitý najít v rámci toho vyjednávání, co vlastně jsme ochotní obětovat. To je vlastně věc, na kterou jsem se chtěl zeptat. Jak třeba se cítíte, když jako vyjednáváte a přijde ten moment, kdy, pokud to budu parafrázovat na šachy, dáte tu oběť, tu návnadu. Jaký to vlastně pro vás je, jste s ním v pohodě, že prostě víte, že za dalších x kroků to vyjde dobře pro vás, protože ta investice se vyplatí. Ale ne vždycky si člověk jako dostatečně stihne všimnout i toho nejposlednějšího pěšce, který to může ovlivnit. Já bych řekl, že vlastně v rámci vyjednávání tím, že my máme něco, čemu říkáme požadavky, tak my je potom dělíme na různé kategorie a je tam i kategorie, kde my ty požadavky umíme velmi jednoduše obětovat. Takže v ten moment, pokud někdo na tohleto přistoupí, tak samozřejmě rádi to obětujeme za něco, co je pro nás daleko cennější. Když jsme se teď bavili o tomhle tématu, tak jsem si uvědomil vlastně ten algoritmus, který stojí za tím. A můžeme si říkat ano, ne, co když, a takhle postupuju podle toho algoritmu, což by bylo čistě racionální záležitost. A potom je tam samozřejmě ta věc těch emocí, která do toho vstupuje, a to je přesně ta věc, která je tam ta nevypočitatelná. A vlastně každý vyjednavač teda je tak dobrý, jak dokáže ovládat své emoce? V každém případě musím říct, to jste řekl naprosto skvěle, Ondro. Jestli vám to nebude vědět, já si to někam půjčím. Každý vyjednavač je určitě tak dobrý, jak dokáže ovládat své emoce, protože to všichni určitě známe z domova. Jsme v emocích,
ať z práce nebo z domova, něco nás velmi irituje. Potom vybouchneme, chováme se nějakým způsobem, který nás samozřejmě potom mrzí. Chováme se jak takovej slon v porcelánu, který to tam celý rozdupe. No a potom vlastně jsme nešťastní z toho, co jsme všechno natropili. Takže tohle to jsou určitě věci, na které si musíme dávat pozor a jak se to řekl, určitě čím líp umíte ovládat vaše emoce a mít je pod určitou kontrolou, tak tím samozřejmě lepší jste, protože pokud jste cholerik, jako jsem například já, tak vám to žere vlastně hrozný energie, být neustále pod kontrolou a dát tomu ten čas. A zároveň jste nakousnul za mě skvělou věc. Dopřejte si ten luxus být naštvaný. Protože to je vlastně nádherná věc. Protože když jste naštvaný, opravdu doběla, že prostě házíte skleničkou o zem, tak to je nejlepší věc, co se vám může stát. Protože v ten moment vy si zpětně můžete uvědomit, co byl ten spouštěč, co bylo to tlačítko, kdo někdo spustil, na který vám šlápnul, aby proběhla celá tahleta reakce. A pokud s tím budete dál pracovat, tak v ten moment vy už příště víte, co je váš spouštěč a můžete si dávat daleko větší pozor, jestli ho někdo zmáčkne nebo. A nebo ho prostě vytrénovat a vytvořit si nějaký obranný mechanismus proti tomu. To je samozřejmě taky možný. Ono je blbý jedna věc, ono tu emoci nepřeskočíte. Vy se vždycky naštvete. Jako nejde to přeskočit. Pokud máte spouštěč, který někdo zmáčkne, tak nejde se nenaštvat. Vy tu emoci, váš mozek, vaše tělo tu emoci vždycky musí prožít. A na vás je jenom, aby ta doba, jak dlouho to prožíváte, byla co nejkratší. Jasný, protože pak se dá říct, OK, bylo a jdeme dál. Přesně tak. A jinak, sice už si pomalu to posunu k dalšímu tématu, ale ještě mě zajímá jedna věc. Když člověk dusí ty emoce v sobě, ovládá je, kontroluje, tak dost často pak takovému člověku pomáhá, když má nějaký koníček nebo prostě něco, kde tu emoci vypustí potom ven. Protože stejně jako tady pijeme pivo, pak budeme potřebovat na záchod, nejde to přeskočit, tak když jdou do mě nějaké emoce, tak pak potřebuji jít taky ven. Co děláte pro to? To je skvělá otázka vlastně. Já se procházím a mluvím sám se sebou hodně. Vlastně hodně se ptám, vlastně, co byl ten spouštěč, co mě tak naštvalo, co je ten důvod, že mě tohle zrovna naštvalo, z čeho to vychází, protože každý naštvání vychází z toho, že se něčeho bojíme. A vlastně já se ptám, čeho se potom vlastně bojím a co je ten důvod, že se toho bojím a vlastně snažím se v sobě to zpracovat a takže tady tím způsobem, že se hodně procházím, miluju vlastně jako večerní procházky, až tady dneska spolu skončíme, tak mě taky čeká dlouhá procházka domů a na to se těším. Takže jako každý den se snažím aspoň nějakou chvíli se projít, protože mám možnost být sám se svýma myšlenkama bez toho, aniž bych neustále reagoval na to, jestli mi někdo píše a jestli někdo po mně něco v ten daný moment hned potřebuje. A to je něco, co mě osobně pomáhá. Mě třeba jako osobně hrozně pomáhá.